Takže čaute lidi, mé jméno je Terminator a vás vítám u prvního videa ze hry Shakes and Fidget. Jak jsem sliboval v minulých dílech z Minecraftu, tak budu taky natáčet Shakes and Fidget. Mám tu zatím jenom jednu postavu předpřipravenou a my si vlastně založíme jednu takovou postavu na světě 19, na tom posledním teďka světě. Takže vlastně za ní budeme hrát v našich LPčkách. Takže muže tady, vlasy jsou dobré, ale barvu vlasů dáme černou. Brada dobrá, oči blbé. Je oči tak a to má oblíbené a extra dáme tak, yes. Dáme si průzkum. Tak jdeme na to, takže Dominátor, e-mail, Dominátor@seznam.cz heslo OK. Tak, jdeme na to. Takže ověříme si e-mailovku. První se podíváme, co máme tady. No tak. Takže dobré. Dáme si tohle, se může hodit. Plus ještě výdrž. To je na nic, ale naštěstí si můžu koupit. Inteligence. Tak, zvýšíme si obratnost. Zvýšíme si výdrž. Sinislávy, založil si tu někdo? Že bychom nezautočili. Jo, tak to nám to zautočíme. Zvýším zvuk, tak dáme si tohle třeba. Tak a přejdeme na S10, kde mám Kingdoma v cechu Fenixů hřát. Tak, tady mám docela dost koupených, jakože když to není tak moc. Ale určitě si dokoupím, zase nebojte se, budu i protáčet hodně přes 1000 zub. Myslím je Ignika. Podíváme se, jak to, že opustila. Ignika, yes. 109, no tak. Takže, my se vlastně tady můžeme vrhnout, dáme si hospůdku. 200 000. Tak. Tady na pekelného Kyklopa. Nemáme něco lepšího, třeba, že... No. Tak jo. Tak vrhneme se na něj. Tak. Kvít. Ne. Pojď. Tak ne, tak ne. Ještě jednu houbu. Teďka mě vykryt. No dobré, takže ten nepůjde. 108 dáme jim. A nedáme. Tak nevadí. Takže tak, půjdeme tady. Houbičku, určitě nastavíme si. Dobré, to znamená. Super. Tak, já to na chvíli... Ano, ještě to nebudu, ještě mi to možná nepřišlo. Tak, dáme si koupíme prasátko. Kravičku vlastně máme. Tak, není tady nic lepšího. Nějaké brnko bych si mohl koupit. Botičky. Tak tady ty si koupíme, botičky stylové. Tak, mám si teď nám víc to účtu na protáčení. Momentálně je na protáčení na LP. 208, já to jsem dostal z Vécka, jinak tak jako mám euro 3. Sadíme si něco u kelínkaře. No tak, pojď kelínkaři. Tak. Kolik si vsadíme? 1000. Si to nevyhrajeme. No ovšem. Znovu 1000.
A nevím, že tentokrát 1000,5. Tak. No, ok, já teďka všechno, full. Dělej. Igor. 750. Ok, tak to jsme projeli. Ale pěkně jsme to projeli. Jsem Slávy, tady už je to. Dobrý. Ukáž cech. Cech 1. Tak půjdeme tady. Tady se počkáme. Jinak, jak jsem sliboval v minulém díle Minecraft, tak tak. Musím koupit nějaké brnění, jenomže na něj nemáme. Tak. Ukáž. Tak to je dobré. To si dáme. Tak a jinak. Budu mít potom určitě jako více těch účtů na protáčení. Do prčic. Na EPčka a budu taky protáčet epic eventy. Budu protáčet podzemí. Co si dokoupím tady houby. Tak já myslím, že to střihnu, než to dojde, i když to je krátká doba. Takže za chvíli jsem Takže jsem zpět, máme i ověřenou e-mailovku. Jo, super. To si vezmeme, to se hodí. To se nám vždycky může nějak hodit. Tak, jednou. No super. Tak to je super. No dobré. Vidím, že tady mám úplně blbosti. Tak. Jak to tady budeme, co si dáme za řešení postavy? Víte co? Já bych dal takovou mezeru. To je pěkné, to se mi líbí. Tak. Cech. Podíváme se do nějakého cechu. Jaké to random, jak tady mají cechy. Tak, ta nejhorší, jakože nejhorší pozice cechu. To je, jo. Jsem blbec. Já jsem... Tak. 5000. Takže, jinak, vlastně si připravím více tím mojím postav, ještě mám na světě 5 mám postavy, mám na světě 16 nebo 15 mám nějaké 50. To je takové blbé, udělám i soutěž určitě potom o postavu. Nebojte se, to bude taky. Soutěž o postavu. Tak, já myslím, jo, tady je Tomis. Ježíš, Tomis už předběhl Jiřího. Si s ním děláš srandu. Ukáž? To si děláš, prečo? Jiří byl vždycky úplně první. On byl úplně super. Si děláš srandu, že Tomis předběhl. What? Musí být asi hodně zklamaný. Takže počkáme tady, než se nám to dojede. Určitě potom čekejte. Tady vlastně nebudu hrát za tohle postavu vůbec, jakože jenom asi v LPčku, ale jakože určitě někdy budu hrát, no uvidím. Na tuhle postavu si koupím houbičky nějaké. Určitě aspoň za SMSky, když už nezapij Festcard. Myslím, že tady. Jinak v cechu máme kolik? V cechu máme projetých 19 podzemek, ale já jsem tu přišel asi před 3 měsíci, takže to nejsem jakože už dlouho. Daroval jsem to 74 obliček, to se mi zdá, že je nejvíce. Jo, nejvíce. To prostě ty, no, jak víte. Tak. Nechápu, proč to jsou takové malé levely, to když dají bez prdy. No, to máš pravdu, že čím se... Tak, musíme zatím to prodáme. Za 1 goldík.
se taky strašně hodí. Jo, a plus ještě potom budeme protáčet ty úkoly. Chodem je 20, to sami vidíte, je 22 hodin za chvíli. To je super. Tak to je velice super. Si tu založíme cech a vlastně bude někdy soutěž o postavu. Takže já to teďka stopnu, dokud nám nedojede tady úkolek za 5 minut, takže za chvíli jsem zpátky. Takže jsem zpět a tak myslím, že pro dnešek by to možná i mohlo stačit. Příště, no, za několik dílů se těšte, že bude určitě, jakože budu mít hodně hub a budu protáčet, co pořád s protáčením. No budu protáčet i podzemí a tak, asi takové ty blbosti, co znáte. Tak vám děkuji za zhlídnutí tohoto videa a u příštího videa buď z Minecraftu nebo ze Shakes and Fidget. Naschle. Takže čauky.